raz, dva, tři, drbu hrubu, raz, Mami, já miluju No, bude to trošku nemorální a nelegální, ale vymyslíme to. Tohle je rychlý vstup na začátek videa. Nikony jsou nejhorší kamery, Canony jsou lepší. Tak to tam dáš a už to funguje. Jsme kreténi. Jo! Díky! OK! KO. OK! Koko! OK! Dámy a pánové, my vás tady vítáme u tohle prvního videa z Londýna. Jo, Přesně tak. jsme v Londýně. Jak byste si asi nejspíš přečetli náhodou z tohohle názvu videa, tak jste si určitě už dozvěděli, že to bude detektor Lži. To zbylo měří. Detektor lži. Tam už to nějak nepokračuje. S Ondrou Keo a Lukem Frey možná. Jo, dobrý. Dneska se tady pokusíme natočit takovou celou sérii těchto detektorů. Jeden bude tady u mě, ten uvidíte teďkon, jeden bude taky tady u Kej a jeden bude u Luke Fraje. Pokud chcete vidět ty lepší, koukněte k nám dvou. A tady se zacvičujeme na tomhle kanále. Dobrý, Ondro, někdo to nejhorší mít musel. A to jsem Jsme rádi, že jsi z toho udělal. Jo. Za mě to je šikanovat, že jsem nejmladší, že jo, takže... Ne, nejvíc jsem to šikanovaný já. A hlavně máš méně odběratelů, Ondro. A ty máš Nikon. Za to se smějeme mě. Jo. Detektor lží je vlastně hra pro 3 hráče, kdy 2 jsou herci a jeden je detektor. Říkáte si, co znamená detektor? Je to člověk, který vždycky opraví jednoho z herců, pokud si myslí, že v ozovkách zalhal. A pokud náhodou jsem hrozný hovado a prostě to taky nedokážu vysvětlit, tak to prostě uvidíte v následujících minutách. Tohle to je psycholog, tohle to je pacient. Ondra poznal, že potřebuje psychiatrickou pomoc. Jak poznal, že já jsem schopený poskytnout. Hra detektor lží začíná právě teď. Dobrý den, Krištofe. Posaďte se tady. Počkejte, kdo je Krištof? Já jsem Ano. Elizabeth. Ne, vy. Britská královna. Vy. Já jsem pes. Píp, Já jsem, abyste věděl, já jsem youtuber. To jsem se bál. píp, To je výzva. Takové mám rád. Tento měsíc už 50. píp, Už 60. píp. Nemám tu nikoho jiného. Možná to bude tím, že se specializuji pouze na youtubery, ale to nevadí. Proto jsem k vám šel, teď mám takový problém. Píp. Víte, já jsem k vám jít nechtěl, ale musel jsem kvůli tomu problému. A vy jste byl jediný specialista. Nebyl jste jediný, ale byl jste nejblíž a nejlevnější. Víte, já mám problém s tím, mám málo lajků u videí. Píp. Mám málo zhlédnutí u videí, potřeboval bych poradit s clickbait názvy. Píp. Jak se můžu strapnit na YouTube? Prosím, řekněte mi to, doktore. Na to se ptá spousta youtuberů. Na to jsem si ještě nikdo nikdy nezeptal. Vy jste skutečně zvláštní. Píp. Vy jste zajímavý. Já jsem právě zjišťoval, že tohle je nejlepší cesta k tomu, jak vystřelit na vrchol YouTube. A já potřebuji být na vrcholu YouTube. Píp. Já potřebuji být na vrcholu YouTube, ale chtěl bych tam být. Co všechno jste ochoten udělat na video? Píp. Co všechno nejste ochoten udělat na video? Víte, mám své zábrany. Hele, možná, když něco zvážíme, tak bych to možná... Jsem ochotný udělat cokoliv, ale řekněte cokoliv, pokud máte kameru, možná natočit klidně hned. Ne? Jestli chcete udělat vrtulníček, už mám natrénovaný. No tak ten bych zrovna vidět nechtěl. Ten už jsem tenhle měsíc viděl. To už je nuda. Že to, říkáte, že to je ohraný koncept. Ano, to už to děláš moc lidí. Musíte Dobře. být něčím novým. Píp. Dělejte to, co všichni, vrtulníček třeba. Mohl by si mi tam tu kameru, já se tím rozepnu poklopem. Já u sebe kamery úplně teď nemám. Jednu bych tu někde možná našel. Není to Nikon. Doktore, je to Nikon? Ne, ano. Víte co, já si půjdu k jinému odborníkovi. Tady vidím, že to někam nevede. Naschledanou. Další. Dobrý den, já jsem Krištof. Je dost dobrý. Dobrý. Ondro, já myslím, že jsem vyhrál tam psychologie. Jaký máte problém? Mám Nikon, já vám nemůžu pomoct. Zapijte to tvrdým alkoholem. Neber si to tak rukášku.
prodavač v obchodě s kamerama a zákazník, který miluje Nikon a chce pouze kupovat Nikon kamery. Ještě na to, chlapci. Dobrý den, já jsem Lukáš Medvadina, to jsem youtuber. Dobrý den, cože jste říkal, že jste? Youtuber. Aha, a to je co, prosím vás? To je umělec. To je taková zajímavá práce, já natáčím videa a lidé si na to koukají. Občas se na to lidé koukají. Nikdo na to nekouká, ale mě to baví. To zní jako zajímavý koníček. To zní jako pěkná stračka. Vydělává to peníze. Občas. Hlavně to jsem v mínusu a zadlužen. No a za co si chcete koupit na tu kameru? Spolupráce. Tak já třeba myslel, že podívejte se, já můžu mít Nikon. Odmala se mi všichni smějí. Opravdu se vám smějí? Ano, opravdu. Všichni. Všichni. Babička se mi nesměje. I babička. A co nějaké domácí zvířátka? Rybičky se mi smějí. Pejsek se mi taky směje. Pejskovi to je celkem jedno. Já ho mám rád, já aspoň zvyšuje mi sledovanost u videí. To je pravda. Dobře, a vy byste teda chtěl Nikon? No, víte, já bych právě možná radši chtěl, abyste se nade mnou slitoval. Pomohl mi právě dostat se ze spáru Nikonu. Prosím vás, pomožte mi to nějak řešit. Dejte mi Nikon. Ale my Nikony nemáme. Máme spoustu Nikonů. Ale tady vzadu je obrovský sklad. Tam je Nikon. Ne. Jo. Co musím udělat pro to, abych ho získal? Takovou službičku. To jsem se bál. To jsem doufal. Myslím, že to spolu můžeme nějak rozumně vyřešit. No, bude to trošku nemorální a nelegální, ale vymyslíme to. Bude mě to bolet? Ano. Jo! Díky! Dvě faninky 14leté se baví o svém oblíbeném youtuberovi. To nemůžeme udělat. Prosím, to ne. No tak je to k tobě, tak. Ještě do toho, kluci. Teď. Čau. Ahoj, dá. Čau, čau. Jak to ne? Čauko. Proč se mi roztravíte? Tak co jsi včera dělala? Představ si, koukala jsem na YouTube. Fakt jo. Jo. A koukala jsem na někoho speciálního. Hádej na koho? Byl to, jmenuje se Martin? Ne. Jo. Líbí se ti? Jo. Ne. No. Víš, na koho jsem se ještě koukala? Povídej. Je to vůbec nezajímá. Tak já ti to nebudu říkat. A já ti to přesto řeknu. Čech? Je to Slovák. Maďar. Žádnýho Maďara neznám. Až na svýho přítele. Na toho jsem koukala. Ty nevíš, že má v Maďarsku 100 000 odběratelů? 200 000. Milion. Jsem nás včera stolkovala. To jsem ráda. A viděla jsem úplně všechno. Viděla jsem jenom jednu část. Nic jsem neviděla. To bylo docela na hovno stolky. Já jsem fakt špatná stalker. Ale já tě mám stejně ráda. Jsi pak kráva. To je horší než druhý. Tak a teď nastala úplně úžasná situace, protože už teďkon jsme používali náhradní zvuk celou dobu, tak tady nám dokonce se kousek vůbec nenahrál. Nicméně v téhle pasáži to stejně šlo od 10 k 5, takže o moc nepřicházíte. Nicméně teď to bude zajímavý. Já bych chtěl prosím reklamovat svoje nové prostěradlo. Svoji zubní protézu. Tady je útulek pro ztracená morčata. A vy mi ještě nic udělat nemůžete? Můžeme, zkusíme to. My jsme tady od toho, aby jsme pomáhali každému nouzi. Když mi popíšete, co s tím máte, tak uvidíme. Bolí. Co bolí? Bolí mě zuby. Hlava. Bolí mě varle. Co se vám s ním stalo? Já nevím. Rozkládám tady karty. A co máte přitom na sobě? Je to opravdu podstatné, já bych nerad popisal se oblečení. Máte na sobě kalhoty? Ano, nemám na sobě kalhoty, ale to je jediná část oblečení, která mi chybí. Víte co? Já jsem tady dneska ve velmi krásném černém krajkovém oblečku. OK,
Tak to by už stačilo. Takže tohle bylo k tomuhle detektoru lži všechno. Důležité, abyste se podívali na další videa u Lukáše a u mě na kanále, kde tady na jeho hlavě někde je takový ten čtverec, na který se dá kliknout, nebo tady na Krištofově hlavě je takový čtverec, na který se dá kliknout. Prostě tady máte jejich videa, který můžete vidět, jsou tu detektory lží taktéž, takže doufám, že se vám budou líbit. Pokud se vám toto video tedy opravdu líbilo, tak nezapomeňte dát palec nahoru, do komentářů nezapomeňte napsat případně téma na další díly, nebo pokud se vám to fakt hodně líbilo a pokud nám uděláte hodně velkou radost, tak to zazdílíte. Děkujeme. Doufám, že se vám londýnská edice líbila, mějte se krásně, pište básně a zatím čau.